Pozor, kluci, už jenom pracuji na houseu, jo? Už to normálně začne fungovat, jo? Už pracuji na tom, jak to bude jenom položený. A mám hotový projekt. Jo, to má být hluboké, to jsem nahrával já. Řeším takovou strašně... Ukaž to? Co ukaž to? Ukaž ho, jo, tak jo no. Potřebuji... No, já jsem chtěl říct, hej, mám strašný problém. Zmrze z AMG, já když brzdím, tak se mi strašně, jakoby, mám hrozně nestabilní prdel a já nevím co s tím, já když brzdím, tak mám vždycky pocit, strašně kýmácí se a že to je úplně na hovno. Já teďka nevím, jestli to je tím, že mám hrozně moc měkký podvozek, nebo tvrdý, teď já nevím, prostě buď podvozek, jakoby, pružiny, anebo vzadu ten bar, prostě nemám vystužený a já prostě nevím, čím to je a úplně mi to sere. Hej hoši, jakože doslova, mě kdyby posílali stejně jako virtuální zóně nějaký produkty na otestování, tak by to na 100% chtěl bych, aby byly prostě sim racing věci. Kurva, to by byly půlhodinový videa, abych tam říkal všechny sračky možný, co by tam jako existovaly na tom. My fakt posílali kámo prostě produkty tyve na recenzování a otestování. Kurva, to bych si bral jak svině. Hele, Gobex je o nás je první věc, co tak jako potřebuje kurva začít streamovat to závodění, jo, no, snaha tam nějaká bude, ale pro ně se to trošku to začít streamovat, víš jak ten sen. By si s tím dělal? Já nic, abych vám o tom řekl pár věcí, vyzkoušel bych si to a pak bych to jim to vrátil. A pokud by to bylo dobrý, tak bych řekl, hele, už je to použitý, dáte mi to za nižší cenu. Pak by pochopil, že už mi nic nepošlou. Jakože já kdybych dostal věc jako na recenzi, tak bych si do té smlouvy napsal, že můžu říct cokoliv a jestli ty pedále fakt budou na píču, tak to prostě v tom videu řeknu a je mi to jedno. A toto pití rok 2025 s nádechem lehké skořice. Ve vůni cítíme kyselinu a trochu chemie. Ano, zapínáme počítač, všechno zapínáme, jo, všechno zapínáme, takže... Tak. Ať dnešní stream proběhne bezproblémově, nic se nestane, jablíčko bude fungovat, PlayStation nějak neschoří, děkuji ti bože. Tak. Co mám udělat? Jako nakopat mu prdel? No to kurva jo. Už tam mě ale fakt nebaví tenhle, ty vole. On chytá jenom auru. To je typický 13letý kluk, když si poprvé zapne TikTok a začne tam natáčet, ty vole. Přesně jak Galaxymana. Ty mi kámoš napsal, že si někdy nechci přespávat. Já bych chtěl trošku pracovat na tom mém projektu, ty vole, tenhle týden, když už 20. Jo, počkejte. Drž, že třeba prdel 20. Doufám, že to Galaxymane taky říká zpravdě. 20. je veletrh školských prací, takže jestli chcete, tak tam přijďte a můžete tam od nějakých hodin nás vidět. 22. ano, můžete nás tam vidět, tak to máme naše práce, jestli chcete, zvu vás všechny. Nová zbraň time. Ty jako co už mi můžou dát, ty vole, já už mám snad všechno, ne? To mám, počkej. Je tohle jako rocket launcher, a co já ti bavím, tam to ty debile. Běží to ve 30, no, ale to běží kvůli streamu. Jinak já to mám 60. Tak přece divákům dám horší kvalitu, ne, to asi to musím užít, ne vy. To, já jsem zase někam vlez, ty vole. Ale jde mi to, vole. Což mám? Není problém. A tak je to možná problém, dobře, tak to není. První down. Tu jsme tam hlavně byli. Čus, jsem zpátky, co se stalo, kurva? Či prdel, ne? Mám asi vždycky video někam úplně špatně, tyjo. Tady, umřej už. Dobré. Máš taky konzoli? A máš na tom nějaký dobrý hry? Já mám PlayStation a nehrál jsem Last of Us, to je strašně divný, ne, ty vole. A je. Welcome, guys. Oh. To je novinka. To je brokovnice? Ne, raketomet? Ne, co to je, vole? No to je brokovnice, kámo. Jak někdo o tom nemůže říct, že to je špatná hra, nechápu, ty vole. Kolik ten do hajzlu má ještě nábojů? Už nemá, jsem si říkal. Kámo, say hello to my little friends. To je zbraň nebo ne? Neříkej, že mu mít kuš, ty vole. To je big fucking gun, ne? To je místo big fucking gun? Střel? Jo, tak to je big fucking gun. Urvi to. Určitě to urvi. No to natankuj, já nevím, něco. Tak to je nejlepší big fucking gun, co ještě byla, kámo. Jo, jde to, no je to jako dobře. Docela fajn. Už jsme dostali to, už máme big fucking gun, teda, tak jsem úplně z toho nadšenej. Oj. Vlastně napádá, jo.
Dobrý, ale světlo, já jsem bílej.